míče, ale dal kotouk daleko od hole a taky tady Pala, ten už je v útočném pásmu, vyšká s kotoukem, nakonec dobrá klička dává na chytila, ou, Ruto by teď chytil nahrát přímo na brusli, to je škoda, protože Ruta už byl mezi kruhy a mohl pálit, mohl by býval pálit, ale teď už hrají Češi přeslovku, jenže musí se bránit, nakonec rána, která minula českou branku, ale teď je tady česká šance, 2-1.